Investiční zlato, nemovitosti, dluhopisy, akcie, spořící účty. Jak se v tom vyznat a do čeho investovat tak, aby moje uspořené peníze nestratily hodnotu? To je, oč tu běží, a to je také to, co rozebereme s investorem Radovanem Vávrou. Hezké ráno. Hezké ráno. Tak do čeho teď investovat při inflaci 13%? My nemáme problém jenom inflaci, ale budeme mít brzo problém zastavení hospodářského růstu. A to je skutečně pekelná kombinace, pro kterou my ekonomové máme takové fakt ošklivé slovo stagflace, což je vlastně složenina stagnace a inflace. Proto tu vaši otázku na sebe udělám ještě tvrdší, protože ona vlastně zní, kam investovat při vysokých cenách a nízkém hospodářském růstu. To je skutečně už oříšek pro starší a pokročilé. A nerad to říkám, ale nejlepší sázkou pořád v téhle situaci zůstávají nemovitosti. To znamená, že pokud mám nějaké peníze navíc, tak rychle koupit ještě nemovitost? Ono to zní paradoxně, protože pokud mám 300 tisíc, což jsou velké peníze, tak v České republice si za to žádnou nemovitost nekoupíte, a to ani parkovací místo v Praze. Ale existují nástroje kolektivního investování pro vaše diváky, fondy, které investují jak do světových, tak do amerických, tak do českých nemovitostí. A to je přesně ten typ investice, který bych teď každému doporučil. Pokud mi třeba z výplaty měsíční zbyde tisícovka, má smysl nějakým způsobem investovat? Určitě ano. Já vždycky říkám všem svým, zejména mladým posluchačům a divákům, že smysl má investovat i pětistovka měsíčně. A celý vtip finanční nezávislosti spočívá v tom, že přesně tohle děláte, ale musíte začít brzo. Takže musíte ty peníze nechat pro sebe pracovat dlouhou dobu. Abych odpověděl na to, co se ptáte, ty fondy, o kterých mluvím, budou šťastny i s takhle nízkou pravidelnou měsíční investicí. Pojďme ale dát jasný návod, jak na to. Protože nikdo třeba v životě žádný fond neměl nebo nekupoval žádné akcie a neví, jak na to. Tak jak konkrétně to udělat? Abych se nespálil, abych třeba například nepodpořil, tuším, byly fondy pana Koženého, že ano, tak lidé možná z těch 90. let tak si pamatují tyto nevydařené jako vklady. My máme dneska obrovskou výhodu v tom, že náš finanční systém je pevnou součástí toho světového finančního systému. V České republice operují, já tady nebudu žádnou firmu samozřejmě jmenovat, ale operují tady firmy, které jsou součástí opravdu těch největších světových investičních společností a často mají vedle sebe nějakou komerční banku s malým K, to znamená někoho, kam vám právě chodí ta výplata nebo kde máte platební kartu. Takže já vždycky říkám, nevěřte tolik aplikacím, a teď se to bohužel asi u jedné prokáže, ale běžte na pobočku své kamenné banky nebo na internetové stránky své modernější banky a tam přes 3 dokliky se doklikáte na nabídku kvalitních fondů. Takže to znamená, že může přijít opravdu kdokoliv, senior, mladý člověk, člověk ve středním věku, dojít na kamennou pobočku a říct, dobrý den, co pro mě máte? Vy jste typickým příkladem toho mladého člověka, ale zajímalo by mě, jestli si pamatujete, že na sklonku loňského roku měla jedna z velkých bank právě kampaň přes instagramové influencery a strašně se snažila tenhle ten trh získat. A já, protože jsem včera v jedné bance s generálním ředitelem mluvil, tak jim říkám, to je úplný nesmysl, musíte prodávat těm lidem ty produkty. To je to, na co se ptáte. Přece každý z nás řeší, kam s penězi, tak investujte méně peněz do modních lidí na Instagramu a investujte více do těch produktů. Spořící účet. Mnoho lidí tak pořád používá spořící účet jako, řekněme, takovou jistotu. Mnoho také lidí nevěří vůbec ničemu a nechává si ty peníze buď v keši, takzvaně, to znamená někde doma pod polštářem, anebo na účtě. Je to dobře nebo je to špatně a proč? Je to špatně a strašně špatně, protože vy jste řekl dvě varianty. Spořící účet je takové trochu středoevropské prokletí. My přesto, že jsme moderní, používáme moderní technologie, tak v téhle té klíčové otázce pořád trošku zůstáváme jakoby vlastními rodiči s těmi vkladními knížkami a synáčku spoř si na zadní kolečka. Jo. Není to jenom v Česku, je to celá střední Evropa, je to Rakousko, je to Německo a tahle tradice je smrtící, protože ono to znamená, že střední třída, která je typickým používatelem tohohle produktu,
zejména v Evropě za posledních 20 let chudne, ale já se do ní trochu opřu, ona trochu chudne vlastní hloupostí. Protože kdyby ty peníze, ty desítky a stovky miliard přesunuli z těch vkladních knížek do jakéhokoliv investičního produktu, tak by tomu chudnutí vystaveni nebyli. To jsou prostě jejich volby a je to výsledek jejich špatné životní strategie. O tom mít peníze tady pod postelí nebo pod polštářem, o tom se doufám snad jako vůbec nemusím bavit, protože jestli to ještě dneska někdo dělá, tak je to jednak riziko, že vás vykradou, nebo že na to zapomenete, nebo že to sní pes, nebo já nevím. Ale každopádně peníze pod polštářem nenesou ani ten mizerný úrok, co nesou ty bankovní úložky. Projdeme si teď ty jednotlivé věkové skupiny. Mm-hmm. Když jsem student, chodím na brigádu, řekněme tady od nějakých 15 do nějakých 25 nebo 28 a měsíčně 500 můžu investovat, tak kam s tím? Určitě do mého oblíbeného indexu S&P 500, což asi i vaši diváci vědí, že je index, který sleduje výkonnost těch největších amerických veřejně obchodovaných společností. A protože Amerika je pořád největší ekonomikou světa, tak vlastně se bavíme o největších firmách na světě. Ta myšlenka je strašně jednoduchá. To jsou ty firmy s největším tržním podílem. To jsou ty firmy s nejlepším vedením, s nejlepším managementem. To jsou ty firmy, jejichž produkty každý den, každý používáme. Čili, když si to vlastně představí vaši posluchači, tak je to jako kdybyste si tyhle firmy najímali, aby pracovali pro vás. A to je dobrá myšlenka. Čili každému od kolébky do 50 radím, investujte do S&P 500. Když se posuneme od těch 28 do nějakých těch 50, to znamená do středního produktivního hlavního věku, tak co poradit tam? Já pořád říkám, pro maximalizaci výnosu je nejlepší ten index, ale on má jednu záludnost, kterou pravděpodobně předvede letos. Neroste pravidelně každý rok stejně. Některá ta léta jsou výborná a ta léta, kde se potká válka, ekonomická krize, nedostatek surovin, nedostatek čipů, tak se samozřejmě může promítnout i do života těchto superfirem. To znamená, že se vám může stát, že rok, dva, tři, ten výnos bude dokonce záporný. A když je vám 20, tak je to jedno, protože máte celý život před sebou, který to vyrovná. Když je vám 50 a chtěli jste v 55 odejít do předčasného důchodu, protože máte za celý život dost peněz, tak tohle je problém a musíte svoji strategii doplnit o takzvané aktivní portfolio. A to je co? Ve zkratce. Někdy si posluchači myslí, že aktivní portfolio je, že se tam hodně děje, jo? Ale to takhle přesně není. Aktivní portfolio je takové, které se snaží vyhnout tržnímu riziku. To, co jsem tady popsal, válka, inflace, nezaměstnanost, to je tržní riziko. A existují investice, které s ním nesouvisejí. A právě na tyhle investice se my, starší lidé, musíme zaměřovat. Když se přesuneme od toho produktivního věku do toho seniorského věku, takže od nějakých těch 60 třeba cirka, tak co poradit tam, když například třeba seniori spoří nebo prarodiče spoří svým vnoučatům nebo jim chtějí dát také nějaké peníze nebo svým dětem, tak co udělat, když mám, nevím, třeba našetřeno 100 000 za celý život, co udělat s tím, aby to nestratilo tu hodnotu? Velmi konzervativně, prosím. Na to samozřejmě jsou dobrou odpovědí dluhopisy, zejména dluhopisy státní, ale teď bychom se dostali do složité makroekonomické debaty, ve které bych musel vysvětlit všechna úskalí. Takže prosím všechny seniory, aby předtím, než si nějaký dluhopis koupí, aby si to nechali pořádně vysvětlit. Ale principem dluhopisu je, že jeho emitent řekne, že každého půl roku zaplatí 3% držitelům toho dluhopisu, takže 3% půl roku, to znamená ročně 6%. A je to taková investice, která vám neumožní koupit si parník nebo Karlštejn, ale je to investice, která vám umožní, že o peníze nepřijdete. Teď jsme rozebrali ty, řekněme, více konzervativní metody. Pojďme k těm novodobým metodám nebo takovým, řekněme, akčnějším, to jsou například kryptoměny nebo nakupování konkrétních akcí. Tam byste doporučil co? Čekat, nečekat, nakupovat, nenakupovat? Je to zase všecko o věku. Jsou některé věkové skupiny, kterým bych tyhle investice přímo zakázal. A jsou to právě ti seniori. A já myslím, že jim to ani nemusíme zakazovat, protože oni se toho přirozeně štítí, protože těm věcem nerozumí. A pokud se nestanou obětí nějakého strašně agresivního obchodníka, tak do tohohle nespadnou.
co naopak, kdo je ten, kdo z těch alternativních investic může těžit, jste zase vy, mladí lidé, protože v investování platí první pravidlo, očekávaný výnos rovná se riziku. Očekávaný výnos je čím vyšší je to riziko. Pokud mám před sebou 30 let života, abych se z eventuálních ran, které mi to vysoké riziko zasadí, zotavil, tak si ho fakt můžu dovolit. A v tomhletom je ten investiční svět strašně spravedlivý, protože nám měří všem stejně, ale ti, kteří v tom mladém věku vlezou do těch rizikových produktů, tak mají vysokou pravděpodobnost, že můžou jít do důchodu ve 30. To jsou všechny ty známé případy. Podle mě Bitcoin od začátku udělal 10 000%, ale mezi námi je mnoho lidí, kteří ten Bitcoin skutečně kupují od začátku. To jsou prostě příklady toho, že mladý člověk s vysoce rizikovou investicí může udělat velké životní štěstí. Kdybychom měli udělat takovou rychlou minutovou sumář toho, o čem jsme se dneska povídali, tak pro mladé lidi tedy... Vysoké riziko, nebát se, tak. Zkusit třeba například krypto nebo konkrétní akcie, ale mít tam třeba to S&P 500, to znamená koupit tak. Ten... Ale hlavně začít co nejdřív. A začít hlavně. Pro tu střední generaci bavili jsme se o těch nemovitostech, takže investovat buď do své nemovitosti, nebo ještě například dokoupit něco, nebo přes podílový fond. A pokud se bavíme o seniorech, tak tam bychom doporučili, nebo tam byste vy doporučil ty dluhopisy a případně ještě něco? Doporučil bych dluhopisy a upozornil bych seniory, že oni už nejsou v pozici, kdy musí za každou cenu honit co největší výnos. Když si přečtete v novinách, že inflace je 13%, tak nevěřte hlavu, když vaše portfolio udělá jenom 7%. Někdy si můžeme vysvětlit, proč to nevadí. A senior má jediný úkol. Nepřijít o všechno. Ještě možná poslední věc k těm seniorům. Tedy pokud má ještě někdo na spořícím, nebo má buď spořící účet, nebo celkově má na běžném účtu peníze, nebo je má dokonce pod polštářem, tak teď je ta pravá chvíle vzít ty peníze, dáte do banky a začít s nima pracovat. Prosím vás, udělejte to. Vytáhněte to z polštářu a donesete to aspoň do banky. Ještě úplně v krátkosti poprosím na váš odhad. Inflace je velmi vysoká, 13%. Kdy si myslíte, že se vrátíme do normální běžné inflace okolo, řekněme, 3%, třeba na co jsme zvyklí? Je to bohužel otázka na léta. Někdo nám slibuje, že se ta inflace začne ohýbat už letos. No začne, nebe 13, be 12,5. Jo. Takže proto jsem strašně rád, že vaše televize se tomuhle věnuje, protože ta situace vysoké inflace a bohužel nízkého růstu s námi bude minimálně příští 2 roky, možná 3. Říká Radovan Vávra, investor, který nám poradil, do čeho a jak investovat. Moc děkuju. Já děkuju.